Mladoboleslavský spolek DMO Pobyty vede každého handicapovaného jednotlivce k tomu, aby se o sebe dokázal postarat. Cílem jeho aktivit je ukázat lidem s handicapem cestu k osamostatnění se a k aktivnímu způsobu života, který jim umožní zařazení do společnosti. Po covidovém omezení spolek opět naplno obnovil svoji činnost. Bavice nachází mi penzionu dálecí, kde se koná povolka covidový pandemie, se konečně jsme si cestli na výroční stranský schůzí. Během setkání se členové spolku domluvili na letošních akcích, které mají handicapovaným osobám pomoci vést normální běžný život. Tou nejbližší je velikonoční akce v centru Paraple, kde DMO Pobyty odstartují celoroční kampaň s názvem Nejsme z jiné planety. Tam bude téma o nás a jak bojujeme se svým handicapem do normálního společnosti naší České republice, aby nás byli jako rovnocenní občané. DMO Pobyty podpořil i Středočeský kraj. Výroční členské schůze se zúčastnil Martin Hrabánek, středočeský radní pro oblast sociálních věcí. Kampaň Nejsme z jiné planety bude probíhat po celý rok. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.